Čau ty lidi, jsem tu já, Dave, a dnes tu máme další challenge. Jako název odpovídá, že? A máme tu tady nakládané okurky. Samozřejmě nakládané okurky se normálně jedí, takže shit. Ty vole. Normálně jedí. To je mi jasný, ale... Šišolí, to jste nejedli. Takže my začneme jednou. Takže tady mám jednu. Nevím, jestli to kamera vidí. Jo, prostě jedna. Já to ukážu, ať vidíte dně. Všichni věříte, že jsem si tam tu sůl dal. Tak nebojte, já vám teda první ukážu. Oni jsou celkem kyselý i tak, ale... Samozřejmě tohle je slaný, ale... Tu chuť teda nějak dá, takže... Ano, je tam sůl. A jdeme na to. V tomhle challenge jde hlavně o to, nebo mě takhle napadl, tak jsem ho chtěl zkoušet. Jde o tom sníst aspoň 5 okurek, ale uvažuje se tam ještě 5 zbylo. Ne. To ne. To ne. Je tak nechutný. Ne. Musíme to dát. Tyhle nedám ani jeden challenge. Nevermind, nevadí. Takže si sem dáme 5 okurek. Já si snad přinesu ručník. No. Dvě, tři, čtyři, pět. Aby, moment, já si musím dojít pro ručník. Sorry za zpoždění, ale ročník už máme. Už to je trochu utřen. Ale nevadí. Takže první okurka. Už to tak posypávám celý, jestli to vidíte. To je síla. Musíme teda rychlejc, protože tak, abychom se nikam nedokopali. Kusali. Musíme rychle jít z toho, jako bychom to fakt nedali.
Možná si všimnu, že už jsem tentokrát posypával všechny. Mně se to počítá ta druhá. Jdem na třetí. Hoď. Čtyři. Takže jich sežeru šest. Už nehoří zuba. Ale my to musíme dát, protože jsme skoro všechny challenge slamili. Teď jedno odkládám. To se nedá. Poslední. Bič. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, přihlásíte se k odběru. Prosím vás, byl bych moc rád. A jestli teda ještě u mě odběr nemáte, a budu se těšit do dalšího videa. Čau.